Jsme u materiálu číslo 10, nebudu to zdržovat. Mimořádné žádosti o dotace v oblasti sportu a volného času na 2017, to je Jižní město Chodov, zapsaný spolek AFK Dukla, Jižní město zapsaný spolek, kolega Lepš má úvodní slovo. Tak, jak tento, tak příští bod jsou podobné, takže uvedu dohromady. Obojí se jedná o žádosti o dotace z oblasti modernizace, rekonstrukce či havarijní situace sportovišť, kterou jsme na příští rok zařadili do dotačního programu v oblasti sportu. Letos tam tento typ dotací ještě nebyl a proto bohužel nejpozději počínaje Sokolem Chodov v červnu. Se to opět jako i minulé roky řeší různými ad hoc žádostmi o dotace. Proto jsme právě přistoupili k zařazení tohoto typu dotací do řádného dotačního programu na příští rok. V tento moment, pokud se jedná o tyto mimořádné žádosti o dotace překládané teď zastupitelstvu, tak rada se jako celek rozhodla tyto žádosti, z nichž budou těžit i městští sportovci na základě zlepšené infrastruktury podpořit a mým prostřednictvím rada je předkládá zastupitelstvu ke schválení. Finanční prostředky na tyto všechny dotace máme, návrh usnesení v tomto i příštím bodě tedy zní schválit. Toliko za mě úvodní slovo. Děkuji. Děkuji a prvním přihlášeným je pan Štiller. Štiller, Hnutí pro Prahu 11. Takže mě nezbývá, než říci dvě zásadní věci v této oblasti. Po prostudování materiálu jsem zjistil, že sportovní komise nepodporuje mimořádné granty. Navíc, jestli se nemýlím, tak jeden z původních záměrů nebo závěrů sportovní komise bylo to, že mimořádné granty jsou nesystémové a tudíž není vhodné je udělovat. Ad jedna. Ad dvě. Žádost té Jižní město Chodov je podle mého názoru pro mne nehlasovatelná z následujících důvodů. To je Jižní město Chodov, jaksi, nebo jeho tehdejší člen vedení zpronevěřil 5 milionů korun a nejsem si vědom toho, že by to je Jižní město Chodov tuto částku na tom, kdo škodu způsobil, jaksi vymáhalo. Dále, to je Jižní město Chodov, kdy schůzi řídil zde přítomný pan Mlinský, prodalo developerům velmi slušné fotbalové hřiště hluboko pod odhadní cenou, hluboko je o 48% pod znaleckým posudkem. Z toho mi jednoznačně vyplývá, že tehdy 6 milionů nepotřebovali, takže nechápu, proč žádají o mimořádnou dotaci. Jedná už se tedy tímto pádem o to, podle mých znalostí, o 11 milionů, které nepotřebovali. Navíc tento spolek provozuje restauraci, provozuje hotel, takže se dá předpokládat, že jejich komerční činnost vede k dostatečně velkým prostředkům k tomu, aby měli dostatek peněz pro jejich provoz. Toliko k té jižnímu městu Chodov a co se Dukly týče, Dukla Jižní město, zaregistrovaný spolek, hospodaří na městském majetku nebo na majetku městské části. Myslím, že jejich nájemné je tak nízké, až to je skoro nemravně nízké, s přihlédnutím k tomu, že veselé probíhají každý den minimálně pětkrát týdně komerční aktivity, které mimo jiné obtěžují místně příslušné stávající obyvatele a tím myslím provozování tohoto hřiště pro takzvanou Hanspalskou ligu, kde se provozuje každý den od 17 do 20 hodin.
Takže i z tohoto jistě a zajisté Dukle Jižní Město plynou nemalé finanční prostředky, které může použít nejenom pro děti, ale hlavně i na zvelebení majetku městské části Praha 11, když s ním takto komerčně nakládá. Děkuji. Děkuji, na řadě je pan Mlejnský.